Napřed je právě číslem 264 Jiří Vrdlovec, česká a bývalý úspěšný český reprezentant. Also from Czech Republic. David Dušek v loňském roce na mistrovství světa v maďarském Géru zvítězil v kategorii C1 veteráni skupina G. Competitor with number 262 from Czech Republic is on Partage. 273, Dušek Přemysl.
A do cíle finišuje s číslem 264 Jiří Vrdlovec, vítěz kategorie C na veteráni skupina D, Česká republika. Vítězem tohoto závodu se stal Jiří Vrdlovec, Česká republika. Gratulujeme vítězům a přejeme hodně dalších sportovců.